Jedna třeba. Tak ti někdy nic nekoupím. Jo? Jestli zaparkuješ, tak jo. No to asi nezaparkuju. Mami, vždycky točíš tak prostě. Ty se vracíš tam, kde jsi byla vždycky. Pojď zaparkovat. Já nebudu parkovat. Dělej, dokonči si to. Ne, zaparkuj. Ne, já nebudu parkovat. Tak šup, až v autoškole. Nebudu to třeba chodit. Slušno. Zavři si okno. Bacha na vlasy. Bacha na hubu. No, jsme tady. Tak jsme tady parkujeme. Eliško, já na tebe nemám nervy. Já vím, že ne. To říkáš pořád. Já tady za to. Za co? Zamkni. Zamkni, zaplať. Já jdu. Tak běž, čau.